Ahoj, tady Lukáš Gastromapa a tohle je další z videí na můj YouTube kanál Gastromapy. Ano, pořád mi to nejde, pořád na to nenacházím čas, aby to byla pravidelnější tvorba, ale hele, tady je přehled 4 míst, kde jsem měl bezvadný koláč. Já mám vůbec radost z toho, že se takovýto český pečení, buchty, kynutý věci, tlačený koláče, dvojctíhodný koláče, že tohle se vrátilo do českých kaváren, který na to hodně dobře reagují, dělají to perfektně ze úžasných surovin, dávají k tomu dobrý kafe a že se to tak trošku jako dost vrátilo na místo prostě tartaletek, eklérů, kroasánů, i když ty taky miluju, ale o tom bude třeba jiný přehled, tak z tohohle samozřejmě plesám. Nemůžu začít nikdy jinde než v Praze, protože Kus koláče v tomhle totálně nastavil hru. Je to mimochodem podnik, který vlastně covid spíš udělal, než je zabil. Oni perfektně pracovali s frontama, se svýma sociálníma sítěma, takže když Nika z Kus koláče dala na Instagram story, že ve 2 nebo v 1 hodinu vytahujeme z trůby další koláčiky, tak lidi prostě věděli, že nemá smysl tam chodit ve 12, ale že prostě mají přijít až potom. Ty koláče jsou báječní, vlastně nestojí na něčem jiným a to je v podstatě základ, než to prostě jako neošidit, jako naopak, to prostě přehnat a pak prostě ti jejich zákazníci jsou nadšení a platí prostě za Kus koláče mnohem víc peněz, než kdyby to řešili v nějaký velký komoditní pekárně, kam prostě lidi chodí opravdu pro to, aby přepočítávali jako svý náklady. Nevím, jestli jsem to jako vyjádřil naprosto přesně, ale myslím, že mi rozumíte. Tady se ta poctivost opravdu vyplácí. Když vidíte, jak z dálky kropí ty koláče tím máslem, kolik je tam cukru a samozřejmě ovoce, tak super. Jsou tam známý borůvkový, ale já mám radši višňový, prostě vždycky ty kyselější chutě. To mi připadá jako naprosto skvělý, vždycky ještě v tom kontrastu s tou sladkostí a křupavostí. Tak Kus koláče Praha. V Brně dost podobnou práci, i když zase po svým dělá Vendula Zábojníková teď už v Take 5, podniku, který vede se svým mužem Honzou na kraji Brna v Židenicích. Je to takový komunitní podnik, ona používá hrozně moc vanilky do těch koláčů a taky strašně moc doporučuju vůbec navštívit tenhle hezký podnik na takovém tom nároží, ať už sedíte venku nebo uvnitř, vždycky tam tyhle dva potkáte a je to naprosto báječný. Všechny, nejenom ty sladké věci, ale i ty slané drobnosti, co tam dělají, Vendula krásně mimochodem obkládá i chleby. Mimochodem další Kus je Kus koláče v Praze, má další Kus, tedy podnik, který je hnedka vedle a který taky dělá jako slaný věci. No pojďme dál, pojďme do regionu. Teďka moje poslední cesta, když jsem mapoval Lipno a vůbec okolí Lipenské přehrady, tak cukrárna Povidloň. O tý bych se mohl zmínit asi, až budu dělat přehled ve Špičkách nebo v něčem jiném, v moderní cukrařině. Tak taky, měl jsem od nich naprosto báječný koláč, strašně moc mi chutnal. A Michal, šéf cukrář, který sbíral zkušenosti u Skály a teďka tam vede tuhle cukrárnu a vidíte neustále dlouhou frontu lidí, zájemců, kteří tam prostě chodí na tyhle nádherné zákusky. To je prostě radost, jako to je opravdu jako reklama na tohle řemeslo. Tak to tam vede naprosto úchvatně. Líbí se mi, jak při vší řemeslnosti zvládají dělat tuhle jako masovost. To je naprosto obdivuhodný. No a můj poslední tip půjde zase naopak úplně na druhou stranu. Schválně ty výběry dělám ze všech koutů Česka. Tak pojďme do Ostravy. Pet Punk, Pavlička Stojková a Petr Polák mají už dlouho takový v podstatě malý bistro, kde jsou dva koncepty. Petr a kafe a Pavlička její pečení, samozřejmě její toastový chleba, když si dáte na snídani smíchanými vajíčkama, božskost, jo, ale její koláče, to je střela prostě, ať už je to prostě ovoce ze zahrady, ať jsou to, já nevím co, my jsme měli prostě mix těch berries a bylo to fantastický. Opět zase kontrast kyselosti, sladkosti, křupavosti, jemného vyknutého těsta, to je radost, když si k tomu dáte dobrý kafe, tak
voilà. Takže jo, čtyřikrát koláče, čtyřikrát opravdu velký kusy koláče. Teď nemyslím, co se týká velikosti, ale jako co se týká porce kvality a toho, že tady vás opravdu jenom nevošidil. Mějte se báječně, posílejte mi vaše tipy, kam vy chodíte na váš oblíbený koláč, kde je vám strašně moc chutná, kde se vždycky prostě, když si ho dáváte, víte, že se vrátíte přesně na něj a budu moc rád za vaše tipy a vůbec za váš feedback. Mějte se báječně, hezký zbytek léta. Odbírejte tenhle kanál, pokud chcete, pokud ne, tak ne. A já se zase budu těšit s dalším přehledem. Ahoj.